Ligové soutěže už jsou v plném proudu a my si dneska ukážeme top 20 překvapení letošní sezony, respektive hráčů, kteří předvádějí vynikající výkony a nikdo to od nich nečekal. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Vy mi do komentářů napište, který hráč v letošní sezóně zatím nejvíce překvapil vás a můžete k němu připojit i důvod proč. Teďka už ale jdeme na můj žebříček. Začínáme 20. Didim z Lestru. Pro mě nejsou jeho výkony úplně takovým překvapením, ale znovu předvádí fantastický výkony, takže jsem si řekl, že je potřeba na ní upozornit. Z pozici defenzivního záležníka hlídá záda kreativnějším spoluhráčům a i díky němu může více vyniknout Tilemans s Mediznem. 19. Je útočník Wolfsburgu Weghorst, který se letos ve čtyřech zápasech trefil třikrát a připsal si taky jednu asistenci. Jeden gól navíc přidal v německém poháru a 197 cm vysoký útočník tak rozjel sezónu více než skvěle. Navázal tak na minulý ročník, ve kterém se prosadil ve všech soutěžích dokonce 18krát. Regilon odešel z Real Madrid hostovat do Sevilla, pro mě trochu nepochopitelný ze strany Real Madrid, protože zažil skvělý rok, odehrál více než dobrou sezonu, ale i v Sevě se mu daří skvěle a kromě toho, že už si stihl připsat jak gol, tak asistenci, tak je jistotou na levé straně obrany a jeden z hráčů, kteří se pravděpodobně v budoucnu vrátí do Real Madrid, otázka si do základní sestavy, ale potenciál má určitě velký a rozběh na kariéru fantastický. Sebajos také odešel na hostování z Real Madrid, ale pro změnu do anglického arzenálu. Na jeho vlivu pro celý tým se však nic nemění. V Londýně je rozdílovým hráčem a nejlepším středním záležníkem v klubu. Okamžitě se zařadil do základní sestavy a bojuje o svou budoucnost v následujících letech pro Real Madrid. Protože Sebajos mohl odejít do Arsenalu na přestup, nakonec se rozhodl, že chce pouze hostování a zabojovat ještě o svou šanci v Real Madrid. Ale kdo ví, po sezóně klidně může odejít jinam. Sebastian Haller stál zdhem 40 Mega, což je celkem velká pálka, ale hned od začátku ukazuje, proč se do ní zdhem nebal investovat. Ve čtyřech zápasech se trefil třikrát a silnou postavou nejenom budí respekt, ale také pomáhá vytvořit prostor pro ostatní spoluhráče. Už to tady dlouho nebylo, ale znovu hráč Real Madrid na hostování. Talentovaný Martin Odegaard. Některými už zbytečně odepisovaný, přestože je mu stále pouhých 20 let a momentálně hostuje v Realu Sociedad. No a šéfuje zde záloze celého týmu a středpole je jenom jeho. Ve čtyřech zápasech se už dvakrát střelecky prosadil a potvrzuje, že z ní roste velice zajímavý hráč, ať už pro Real Madrid nebo pro nějaký jiný evropský velkoklub. Raketovým způsobem nastartoval kariéru v Manchester United Daniel James, který přicházel jako jeden z hráčů, kterým se úplně zas tak moc nevěřilo, ale vzhledem k tomu, že jeho konkurencí je Pereira s Lingardem, tak v téhle společnosti naprosto vyniká a start do sezóny má parádní. Je rozdílový, dává góly, je rychlej a kromě toho, že je silný směrem dopředu, tak taky maká pro tým, napadá a zkrátka je to takový hráč, který ho jako trenér chcete mít ve svém týmu. Gerrit Bale už byl v Real Madrid odepsaný, ale zatím to vypadá, že můžou být rádi, že ho nakonec neprodali. Nepodává sice nějak extra světový výkony, ale vzhledem k tomu, že se od ní nečekalo vůbec nic, jsou jeho předvedený výkony na hřišti celkem příjemným překvapením a asi byste nečekali, že momentálně byl bude jeden z těch nejlepších hráčů v ofenzivě Real Madrid. Zvlášť po příchodu Hazarda, ale taková je realita. Veterán Kolarov letos znovu ožil. Ve třech zápasech se dvakrát střelecky prosadil, navíc si připsal jednu gólovou asistenci a je jistota na levé straně obrany. Ve 33 letech se probudil a je nesmírně efektivní. Mason Mount je naopak naprostý mladíček. Je mu pouhých 20 let, ale v letošní sezóně patří k hlavním postavám Chelsea. Dokáže spojit zálohu s útokem, umí obojit protihráče individuálním soubojem a zároveň se tlačí do zakončení. Dokonale komplexní záložník, který má celou kariéru před sebou. Myslím si, že další zajímavý hráč pro anglickou reprezentaci a jenom to potvrze, jak moc kvalitní generace momentálně v Anglii roste, protože je to neuvěřitelný kolikátej hráč, mladý, talentovaný a znovu už je z Anglie. Pokud se podíváme na mladých hráče v Anglii, je to neskutečný peklo, jsou tam fakt fantastický hráči. První desítku otevíráme s lobivým hochem a anglickým válečníkem Ashley Barnesem, který zažívá ale snový vstup do sezóny. Souboje s ním bolí, obránci proti němu hrát nechtějí, zápasy končí s modřinami a navíc je v letošní sezóně také produktivní. V pěti zápasech se trefu už čtyřikrát a to musím připomenout, že hraje za Barnley. Znovu to není klub, který by měl bojovat o vyšší příčky, každopádně jeho efektivita je skvělá. A zkrátka on má přínos, i když ty góly nedává. Přínos, nebo jeho přínos pro tým není jenom v gólech, ale v, v osobních soubojích a celkově ve stylu hry Barnley je naprosto nenahraditelný. Duván Zapata navázal na výkony z minulé sezóny, tři zápasy, tři góly a znovu táhne Atalantu. Ve 28 letech konečně našeho klub, který mu vyhovuje a může v něm předvést celý svůj potenciál. Sám se zvědavý, na kolika trefách se zastaví v letošní sezóně a zda jich znovu bude mít více než Ronaldo, nebo letos trošku poleví. Uvidíme, jsem na to hodně zidavej, ale věřím, že těch gólů bude okolo 20. Emiliano Buendia Možná pro většinu z vás neznámý jméno, ale můžete si být naprosto jistý tím, že si ho během letošní sezóny Premier League určitě zapamatujete. 22-letý Argentínec ve službách Norviče mě naprosto okouzlil při senzačním vítězství na Manchesterem City. Na míč je extrémně šikovný hráč, který dokáže udělat rozdíl individuálním soubojem, ale zároveň pracovitý a rád vypomáhá také defenzíve. Nebo Nevymysli rád, ale maká zkrátka i pro defenzívu, pro celý tým. Žádný gol zatím sice nevstřelil, ale připsal si už čtyři gólové asistence. A právě on je jeden z hlavních důvodů, proč se letos tolik daří nejenom Pukimu, ale celému Norviče, nebo minimálně směrem dopředu, je Norvič velice zajímavý tým nasledování. Pokud se nekoukáte, nebo pokud jste ještě neviděli to s Norvič, určitě doporučuji, je to jeden z těch zajímavějších týmů v Anglii. Nebo minimálně co se týče herního stylu. Naopak talentovaného mladíka z Barcelony Fatiho budou znát asi všichni, nebo minimálně drtivá většina. V 16 letech odehrál za Barcelonu 3 zápasy v Lalize, během kterých dvakrát nastoupil z lavičky, přesto se dokázal dvakrát střelecky prosadit. A navíc jeden gol ještě stihl připravit. Jo, tohle všechno zvládl za pouhých 117 minut. 117 minut na hřišti, dva góly, jedna asistence je vám 16 let. V 16 letech naprosto, ale naprosto neuvěřitelný čísla a já jsem hodně zvědavý, jakým směrem se bude jeho kariéra vyvíjet, protože těchto wonderkidů jsme měli spoustu, nebo spoustu, měli jsme jich dost a teďka je otázka, jak správně bude vedený a jestli ho dokážou udržet na takovýhle úrovni, nebo respektive pořád ho zlepšovat konstantně, nepřepálit to na začátku, aby ho nesežrali média, je hodně důležité, jak budou pracovat nejenom na té fotbalové stránce, ale pracovat i s jeho psychikou, protože v 16 letech je to pořád jenom ještě děcko. Osud nás zavedl k dalšímu hráči Barcelony, ale dnes už bývalému s naprosto odlišným příběhem. Paco Alcácer se v Barceloně neprosadil, dnes je však hvězdou Bundesligy a hlavním střelcem Borusie Dortmund. Letos v Bundeslize odehrál 4 zápasy, a vstřel pět gólů. Naprostý blázen a jeho čísla jsou v Německu hormující. To, že několikrát nastoupil z lavičky, je další point z minulé sezóny, ale letos už nastupuje z základu a ukazuje, že jemu je mu to jedno. Z lavičky ze základu on prostě góly dává vždycky. Pátý bude Gerard Moreno z Villarealu. Stejně jako Alcácer z Dortmundu se letos trefil už pětkrát. U Morena je to o to cenější, že není ani klasický útočník, ale občas nastupuje z pravého křídla. Na podstatě věci to však nic nemění a předvádět takový výkony ve VR reálu, který určitě nemá ambice hrát o titul, tudíž i jeho spoluhráči nejsou na takový úrovni je opravdu úctyhodný a minimálně za mě hodně ceněný. Čtvrtý je další anglický talent z Chelsea, který se ve čtyřech zápasech Premier League trefil sedmkrát a spolu s Agérem je Tammy Abraham nejlepší střelec soutěže. No a kdyby neměl smůlu, klidně se mohl trefit i víckrát. V 21 letech je to obrovský příslip do budoucna a pokud Chelsea hledala útočníka, tak ho právě našla. Nemusela k tomu ani nikoho kupovat, stačilo dát šanci hráči, který už několik let dokazuje, že si ji zaslouží a je přímo z jejich akademie. Finálovou trojici začíná Temo Puky, který sice střelil méně gólů než Abraham, konkrétně 6, a navíc na to potřeboval více zápasů, konkrétně 5. Jemu téměř 30 let, ale důvod, proč jsem ho dal ještě o stupínek výše, je ten, že hraje v Norviči, který se s ambicemi velkých týmů samozřejmě nedá srovnat a i proto cením, že dokáže v takhle menším týmu sypat jeden gól za druhým. Uvidíme samozřejmě, jak mu to vydrží ve zbytku sezóny, ale minimální výkony, které předvádí doteď, jsou ohromující. Ono stačí, aby to vydrželo do ledna a pobijou se o něj nějaký větší kluby. Neříkám, že hnedka topky, ale minimálně kluby ve stylu Everton, West Ham, a tak dále. Neříkám, že konkrétně tyhle týmy potřebují útočníka, ale dovedu si představit, že v podobných týmech by klidně postupně mohl nastupovat. Druhý místo a začíná přituhovat, protože druhý je Domenico Berardi ze Sassuola. Teď se ale podržte. Na pět gólů v sérii A potřeboval pouhou, pouhý dva zápasy. <laughs> Ano, ve dvou utkáních se trefil hned pětkrát a naprosto ohromil celou Itálii. Berardi je hráč, který ho už registruje nějakou delší dobu, dneska je mu 25 let, ale způsob, jakým vstoupil do nové sezóny, je naprosto nezopakovatelný. No a máme tady vítěze. Erling Haaland ze Salzburgu boří jakýkoliv hranice. Letos ve všech soutěžích odehrál 9 zápasů, ale vstřelil neuvěřitelných 17 branek. 17 gólů, to není na září vůbec, ale vůbec špatný číslo. Jako umím se reálně představit i horší stůl do sezony, co si budem povídat. <laughs> Celé to zabil tím, že tenhle týden odehrál první zápas hory za mistrů a hned při svém debitu vstřelil Hetrick. Neskutečný blázen, frajer a střelec jak má být. Tohle byl teda můj žebříček překvapení letošní sezóny a vy mi do komentářů můžete napsat, jestli jsem na nějakého hráče zapomněl, případně koho byste vybrali vy. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, určitě hoď i odběr ze zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.